Vážené posluchačky, milí posluchači podcastu Tiché hrdinky. V dnešním díle se ponoříme do světa triatlonu. Sportu, který kombinuje plavání, cyklistiku, běh a vyžaduje obrovskou dávku odhodlání, disciplíny a mentální síly. Mým hostem je dnes Veronika Hrubá, česká triatlonistka, která se do světa vytrvalostních sportů dostala z původního moderního pětiboje. Dnes má za sebou starty na mezinárodních závodech, vítězství v domácích soutěžích i úspěchy na Ironman tratích. Veronika dokázala skloubit sport na vrcholové úrovni s osobním životem a mateřstvím. A její cesta je inspirací pro všechny, kdo se učí překonávat vlastní limity. Ahoj Verčo. Ahoj Lucko a děkuji za pozvání. Já taky moc děkuji za pozvání. Já jsem strašně ráda, že jsi tady a hned na úvod na tebe něco prozradím. A to, že já jsem zvala Verču dvakrát. Poprvé mi řekla, že nepřijde, že neumím mluvit. Tak jsem jí pak napsala, hele, mluvit asi umíš. Takže na podruhé Verča dorazila. A já jsem strašně ráda, že tu jsi, protože si myslím, že tohle téma, vlastně sport, potažmo vrcholový sport a děti je strašně zajímavé. Jsou maminky, které řeknou, že nemají čas ani na to se jít projít. Takže mě opravdu hodně zajímá to, jak ty nám řekneš, jak to děláš. A jak jsi se vlastně, když takhle začneme, jak jsi se dostala ke sportu? Tak mě vedli ke sportu rodiče už od malinka, hlavně teda ze strany tatínka, protože když byl menší, tak taky dělal sport, teda spíš taky ho k tomu vedli, ale vzhledem k tomu, že byl voják, už od 15 let vlastně nastoupil na školu, tak do 15 let hrál hokej a byl brankář, takže nás vlastně vedl ke sportu on. Takže řekl nám, že si můžeme vybrat jakýkoliv sport, ale že budeme sportovat v podstatě každý den. Takže to byla vlastně taková povinnost. No, ze jeho strany bych řekla, že jo. To znamená, ty jsi to měla ráda, nebo jsi měla pocit, že jsi do toho nucená, že je tam nějaký tlak? No, vzhledem k tomu, že já jsem byla hyperaktivní dítě, že jsem nedokázala sedět, tak v podstatě to bylo za odměnu. A jakými sporty jsi prošla? Já jsem ji dělala hrozně moc. Začala jsem vlastně nějakýma dětskýma tanečkama ve školce, pak jsem začala dělat balet, pak jsem plynule přešla na gymnastiku a z gymnastiky na plavání a pak už to vlastně si říkala moderní pětiboj a triatlon a další sporty se vlastně nabalovaly. A ve všech těch sportech jsi měla takovýhle úspěchy, nebo kdy to začalo? Kdy jsi začala být vlastně jako dobrá? No, já neřeknu, že bych byla dobrá. Tak v mých očích, jo? V očích spousty dalších lidí, jo? Ale vlastně dostala jsem se do juniorské reprezentace moderního pětiboje, takže vlastně už, i když jsem byla mladší, tak asi jsem tam nějak jako chytala nebo umisťovala jsem se na nějakých těch předních pozicích, takže asi už v té době bych mohla říct, že jsem asi nebyla úplně podprůměr, ale lepší průměr. No a proč jsi skončila s moderním pětibojem? Nebo kdy tam nastalo to, že moderní pětiboj už dělat nechci a jdu dělat triatlon? No, tak moderní pětiboj jsem začala vlastně dělat ve 13 letech až do juniorské reprezentace, kde jsem vlastně skončila ve 21 letech, bych řekla, a bylo to hrozně velký vývoj. Úplně to tady nebudu popisovat do detailu, ale hlavní asi problém tam nastal, že to spíš byla jakoby povinnost a nepřinášelo mi to úplně tu radost. Takže vlastně díky tomu jsem se rozhodla, že ukončím moderní pětiboj a začnu dělat jiný sport. Jak tě napadl triatlon? No, tak to je úplně jednoduchý, protože můj bývalý partner dělal taky moderní pětiboj a plynule přišel na triatlon. A jeho sen byl vlastně dostat se na mistrovství světa v Ironmanu, který je vlastně na Havaji, takže ten mi ukázal cestu, jak nějak plynule přejít. Takže jste trénovali spolu? Úplně ne, protože já jsem skončila s moderním pětibojem a byla jsem hrozně vyhořelá, takže vlastně 2 roky jsem v podstatě nic nedělala a pak jsem vlastně pochopila, že díky sportu se cítím fakt dobře, takže jsem začala běhat, pak jsem se přidala do nějaké skupiny na Slávy, na bazénu, že jsem chodila i plavat s nima a vlastně jsem pochopila, že mi to jenom nestačí se jen tak nějak hejbat, ale chtěla jsem nějaký cíl. Takže jsem se pak rozhodla i vlastně jako závodit a díky tomu, že jsem byla 2krát na tom mistrovství světa na Havaji s přítelem, tak když jsem viděla vlastně tu atmosféru, která tam byla, což je úplně neuvěřitelný, že to člověka úplně tak pohltí, jakoby celý ten to dění tam vlastně tam je vlastně, když se tam dostanete, tak je tam celý týden, jsou tam různý programy a jsou tam vlastně jenom všichni ty triatlonisté a
příbuzný a prostě úplně celá ta atmosféra hrozně pohltí a když vlastně potom ten přítel startoval, tak jsem se úplně rozbrečela, protože to bylo úplně neuvěřitelný. Takže vlastně díky tomu jsem se nadchla pro ten sport a začala jsem ho dělat. Takže chceš říct, že tvůj cíl byl dostat se třeba taky tam? No popravdě ne, protože je to na Havaji a je tam hrozný vedro a já nesnáším vedro. Takže pro mě je to nereálný. V tom vedru jako je nepříjemný. A když tady mluvíš o tom mistrovství světa, je to tak? Tak jaké teda byly tvoje největší úspěchy v rámci jak pětiboje, tak triatlonu? No tak v moderním pětiboji to je jednoduchý, že jsem mohla startovat na mistrovství světa vlastně juniorů, kde jsem byla ve štafetě a pak ještě jako jednotlivec, kde jsem se vlastně kvalifikovala do finále. Takže to bylo asi jediný takový můj úspěch v moderním pětiboji. A v tom triatlonu to byl hrozně velký vývoj a největší úspěchy mám asi z roku 2019, kdy jsem se na mistrovství České republiky v bezhákovém olympijském triatlonu nekvalifikovala, ale umístila na prvním místě. Jako kompletně. Mezi ženama. Mezi ženama. A ten samý rok jsem vlastně se umístila i na mistrovství České republiky v duatlonu, taky na prvním místě, což jako pro mě asi je největší úspěch v tom triatlonu. Pak další roky, kdy jsem vlastně prošla těhotenstvím, měla jsem první dítě, tak po prvním dítěti jsem se vlastně kvalifikovala na mistrovství světa v Ironmanu, ale polovičním. Takže to bylo i tak je to dost, největší. Že jo? Ono jako řekneš polovičním, ale jaký tam jsou vzdálenosti? Je to 1,9 plavání, pak 90 na kole a půlmaraton, takže 21 kilometrů ještě běh. Tak to je poloviční Ironman. A to jsi se kvalifikovala, odjela jsi? Já to jenom vysvětlím. Vlastně jsou různé asociace, které se zabývají těma závodama, je Ironman a potom je Challenge, s tím, že já jsem si vybrala Ironman, protože to prostě prestižní, je tam hrozně moc lidí v daném závodě a aby se člověk kvalifikoval na to mistrovství světa potom, tak musí si vyjet slot. Každý závod má určený jako jiný číslo jakoby těch slotů na danou věkovou kategorii. Třeba pro mě, pro daný závod byly třeba 3 první místa v dané kategorii a když si to vyjedu, tak prostě si ten slot jakoby koupím. Člověk si ještě musí koupit, zaplatit a teprve potom vyjede jakoby na to mistrovství světa. A většinou se to kupuje jakoby na další rok, takže když se ho vyjedu v roce 2024, tak jedu v roce 2025 na daný závod na mistrovství světa. Nevím, jestli jsem to řekla. Rozumím. Dobře. Jo. To znamená, ty jsi se teda jakoby pak dostala na to mistrovství světa, nebo ne? No, tam se stala právě taková nehoda, že jsem vlastně 14 dní před daným závodem běžela na stezce u Vltavy a srazil mě cyklista zezadu, takže měla jsem fakt dobrou kondici, bych řekla, ale bohužel se stalo tohle neštěstí a tím pádem jsem nemohla odjet, protože jsem měla zlomenou lopatku a zápěstí a celá jsem byla pomlácená, takže bylo nereálné, abych tam startovala. 14 dní před samotným závodem. 14 dní před daným závodem. My jsme tam teda odcestovali s partnerem. To bylo na té Havaji? Ne, to bylo ve Finsku. Ve Finsku. Protože každý rok je to v polovičním Ironmanu v jiném státě. Není to právě jak v celém Ironmanu, kdy to je na Havaji, ale tohle to bylo zrovna ve Finsku. Takže máš pocit, že když říkáš, že jsi byla v dobré kondici, že kdyby si mohla startovat, že by si se umístila na nějakých lepších místech, nebo že by si třeba vyhrála? Takhle, asi bych úplně nevyhrála, ale třeba bych bojovala, bych se snažila aspoň dostat do první desítky, kdyby to šlo. A to bylo teda v jakém roce? Byl to rok 2023. A to už si děti měla, nebo neměla? To už jsem měla jedno dítě. Jo. Takže máš pocit, že to byl třeba nějaký osud, že si prostě startovat neměla z nějakého důvodu, abys třeba mohla mít druhý dítě, nebo nějak, jako jak jsi se s tím smířila? No, ze začátku jsem si říkala, že to byl osud, ale pak jsem nad tím jako samozřejmě přemýšlela, říkám si, budu víc racionální a budu si říkat, že prostě se to tak stalo, tak jedeme dál. Takže doufáš, že třeba se to stane znova, že znova se nanominuješ, jestli se to tak dá říct, na mistrovství světa a pojedeš znovu? No pokud se přihlásím na Ironmana a budu mít fakt dobrou kondici, že budu mít momentálně čas jako trénovat, tak
Jako je to jeden z mých cílů. Super, to určitě držíme palce. A každopádně, když už jsme trošku zmínili ty děti, což je jako hodně zajímavé téma. A ty máš kolik dětí? Momentálně mám 4 děti s tím, že 2 jsou nevlastní holky a 2 vlastní mám holčičku a chlapečka. No a jak se teda dá takhle jako s 2 dětma, potažmo se 4 vlastně trénovat? Jo, protože asi na Ironmana ti nestačí půl hodina denně. No, to opravdu nestačí. Takže asi nejdůležitější je support z rodiny, což vlastně mi dává můj manžel. Díky tomu hlavně, že on taky sportuje, takže on ví, že vlastně, že když si jdu zasportovat, tak jsem hned lepší žena. A jak se říká... To znamená, že ti to dodává na té pohodě, jo? Že ano, na něj doma neřve, jsi prostě unavená. Ano, přesně tak. Takže jak se říká, spokojená žena, spokojená rodina, tak vlastně umožňuje mi on, abych sportovala, takže většinou si prostě děti předávám jako štafetu, že on jde třeba ráno trénovat a odpoledne, když přijde z práce, tak jdu trénovat já. Takže většinou takhle. A nejvíc, jak se to dá řešit, tak, že si jdu třeba zaběhat s kočárkem, místo procházky si jdu zaběhat, nebo doma máme postavený trenažér, že když prostě malá spala, nebo teďkom, když malej spí, tak si sednu na trenažér a jedu. A ještě kolik je dětem jsme nezmínili? Tak Kejši je 5 let, teďko mi bude 5 a malému Hanzovi jsou 4 měsíce. 4 měsíce. Jo, takže jenom pro maminky, které třeba pak mají výmluvy, že nestíhají, přesně jak jsem říkala, třeba projít nebo si jít zaběhat, tak jde to i s takhle malýma dětma. Určitě to jde, ale záleží na těch prioritách. Jak prostě člověk to má nastavený v hlavě, že dobře, když usnou, tak nebudu uklízet doma, ale vím, že prostě, abych se cítila dobře, tak potřebuju ten aktivní pohyb, což prostě, ať je to běhání, ať je to jízda na kole, nebo i když je to prostě rychlá procházka, tak prostě vím, že mi to dá jako tu pohodu v hlavě, tak prostě uklidit stranou a vyrazím ven, nebo si sednu doma na to kolo. A to znamená, jak často, kolik hodin denně, potažmo týdně teda trénuješ? Nebo se nám můžeš říct nějaký svůj jako tréninkový plán na ten týden? No, tak základ je, abych měla hodinu minimálně denně. Pak samozřejmě každá minuta se počítá navíc, tak je to úplně skvělý, ale ta hodina je prostě pro mě důležitá, takže když to řeknu takhle, tak je to hodina. To je prostě od pondělí do neděle, hodina denně, nebo máš jeden den, kdy prostě si dáváš voraz? Snažím se trénovat denně. Protože jak toho času moc nemám, tak samozřejmě jsou i lehčí tréninky, ale prostě snažím se trénovat denně. No. A to mít na to ten čas je jedna věc, ale co ta energie? Jo, že mně přijde, že přesně máš 4měsíční miminko, to prostě je velice náročné. A je spousta žen, který se řeknou, nevyspala jsem se, prostě miminko furt brečí, něco, musím kolem něj skákat a nemám už tu sílu na to jít ven. No, jak říkáme to o těch prioritách, prostě já vím, že když se cítím unaveně, tak když si jdu zasportovat, tak si cítím ještě líp. I když jsem jako unavená, tak prostě vím, že ty endorfíny se vyplaví a je mi fakt dobře. Takže tě to i dobíjí nějakým způsobem. Ano, je to prostě jak droga pro mě. Jako když si dá někdo čokoládu a uspokojí ho to, sice ho to uspokojí na pár vteřin, ale prostě vím, že mě to jakoby ještě víc nabudí a podpoří a proto musím jít ven. Super. To je dobrý, jako ty už ty děti máš, takže jako sportovat můžeš. Ale teďka pojďme se vrátit zpátky do období toho těhotenství. Když říkáš, že ten sport tě naplňuje, tak jak jsi sportovala během těhotenství a jak můžeš třeba i doporučit ženám, aby se hýbaly během těhotenství? Tak já jsem sportovala vlastně, bych řekla, prakticky pořád, s tím, že akorát jakoby ta intenzita šla dolů samozřejmě. Takže vlastně, když jsem se dozvěděla, že jsem těhotná, tak furt jsem se snažila běhat, ale nešla jsem prostě do té vyšší intenzity, což znamená třeba přes 160 tepů. Takže většinou to byly delší běhy nebo delší větí na kole. Samozřejmě potom plavání, to jsem plavala až do konce těhotenství. A potom, když už jsem cítila, že už fakt nejde běhat, tak už jsem třeba jenom jezdila na tom kole doma na trenažeru. A samozřejmě jsem k tomu zapojovala procházky, ty byly pro mě taky jako důležitý. Myslíš, že díky tomu, že jsi vlastně sportovala v průběhu těhotenství, že o to jednodušeji se ti pak vrátilo zpátky jakoby do formy po porodu? No ráda bych řekla, že jo, ale nebylo tomu tak. Jo, samozřejmě cítila jsem, že mám nějaký jakože vytrvalost, ale jako když jsem začala trénovat nějaký intenzity, tak mi přišlo, že začínám úplně od nuly.
A co se týče toho porodu a pak následného 6 nedělí, mě pobavilo, když, to si pamatuju ještě před těmi 5 lety, když jsem tě sledovala na sociálních sítích, tak ty si tam dala 14 dní po porodu jako juchu, šla jsem na kolo. Tak jestli nám to můžeš trošku jako vysvětlit, jak tohle u tebe funguje. Jakože tam by měl být nějaký čas, aby se ta žena dala zase dohromady. Ty jsi ho očividně nepotřebovala, anebo jsi to jako hodně potlačila, protože už si fakt chtěla si jít zajezdit? No, jak říkám, je to prostě pro mě jako droga. Takže spíš to bylo takový, jako, že jsem si nastavila v té hlavě, že 14 dní po porodu prostě jdu na kolo. To už jsem měla před tím porodem. A říkala jsem si, tyjo, jako... Takhle, když si to nastavím, tak si myslím, že bych to mohla zvládnout. A všichni si klepali na čelo. Ne, to není možný, to prostě jako nedá, že jo. No a prostě nějak po těch 14 dní říká manžel, no tak už jdi na to kolo. No tak já jsem vyrazila. A jak to šlo? No? Bylo to v pohodě, nebo jsi cítila, že tě prostě jako bolí samozřejmě břicho? záleží, jak člověk, jaký má porod. A já jsem naštěstí měla štěstí, že jsem měla jenom vnitřní potrhání, takže sednutí na sedlo bez problému a ještě mám takový sedlo, který je prostě přímo na moje sedací kosti, takže tam jako nebyl žádný problém. Ale samozřejmě fyzička jsem přijela úplně rudá. Manžel si ze mě dělal ještě srandu, že jsem tam závodila, nebo co jsem tam dělala, já jsem přitom jela úplně volně, jo, takže fyzička nulová, ale prostě ten pocit, že jsem fakt jako vyrazila, opustila jsem to dítě v podstatě, zvládla jsem tuhletu jakoby cestu, že jsem ho svěřila svým manželovi, nějak se od toho opoutat, aniž bych měla nějaký výčitky a prostě jsem šla a vyrazila. Což bylo úplně osvobozující. A to stejný si udělala i u druhého dítěte, nebo u druhého dítěte už si říká, no tak to jako počkám třeba aspoň 4 týdny. No, tam jsem to měla nastavený tak, že opravdu počkám, ale vyrazila jsem na kolo po 11 dnech. Takže to jsem trošku ty hranice posunula. takže je to úplně stejný. Prostě je vidět, že jsi z toho neměla nějaký trauma, že tě to spíš posílilo asi v tom, že jsi viděla, že to jako zvládneš. No, jako ano. Bylo to prostě moje takové nastavení v hlavě a já nejsem úplně ten člověk, který se uspokojí jen něčím, ale potřebuje právě ty cíle. Takže v té hlavě jsem to asi takhle měla. A tvůj cíl teda momentálně je, máš jako jeden nějaký daný cíl v tom sportu, který ho chceš dosáhnout? No já jich mám jakoby víc, ale nevím, jestli se úplně budou zrealizovat. Jednou bych určitě chtěla jít celýho Ironmana. To jsem si říkala, že půjdu ve 40, že mentálně na to momentálně nemám. Jsem ráda, že zvládnu ty poloviční Ironmany. Pak bych chtěla zaběhnout maraton za 3 hodiny, respektive po 3 hodiny. Klidně i kdyby to byla vteřina po 3 hodiny. No a vlastně tím teďkom asi končím. Takže máš tady ty 2 cíle a k těm prostě směřuješ těma svýma pravidelnými tréninkama. Ještě jestli můžeš poradit třeba dalším maminkám, jak se vrátit po porodu do formy. Já vím, že ty jsi říkala, že ty jsi sedla na kolo po 11 dnech, ale kdybys měla jako reálně poradit někomu, kdo není úplně sportovec, ale jenom se chce hýbat právě pro radost, nebo aby byl vlastně, měl zdravý tělo, byl ve formě, tak jaký si myslíš, že je nejlepší návrat do toho sportu? Když bych srovnala jakoby první těhotenství a druhý těhotenství, tak určitě doporučuji zapracovat hlavně na pánevním dnu, nebo respektive i na diastáze a prostě na tom vnitřním kóru, což je hrozně důležitý. Takže já už jsem měla u toho druhého těhotenství nakoupený takový kartičky, jich celkem 50 a jakmile se člověk vrátí z porodnice, tak hned začne jakoby cvičit. Není to cvičení, je to prostě jenom vlastně vnímání toho středu těla, aby se vlastně ta děloha zavinula, pánevní dno se vrátilo do pořádku. A díky tomu jsem se vlastně dokázala jakoby fakt navrátit úplně v pohodě jakoby zpátky. Takže otázka byla, přesně si teďkom nepamatuju, jak se vrátit zpátky do formy po porodu. Takže já bych doporučila za prvé tyhle kartičky a za druhý stačí prostě chodit na procházky, což většinou maminky chodějí, ale nejjednodušší cesta potom je, když už cítíte, že fakt potom 6 nedělí je všechno v pořádku, tak vyrazit i s tím kočárkem a třeba 5 minut běžet a pak třeba se zastavit na 2 minuty a třeba dělat kliky o lavičku, dřepy, výpady. A myslím si, že to je úplně nejjednodušší cesta se nějak vrátit zpátky. Takže myslíš jako určitě počkat, třeba i to 6 nedělí, nebo v rámci 6 nedělí cvičit hlavně to pánevní dno? Ano, přesně tak. A ty kartičky můžeš nám jako konkrétně říct třeba, kde si je nakoupila, co je to za kartičky? Jo, to mi doporučila moje kamarádka fyzioterapeutka a je to od Yoga Core.
a je to přímo diastáza kartičky. Takže třeba na internetu k dohledání. To určitě dohledáte, no. Jo. Takže ty si jela třeba každý den jednu kartičku? Jo, je tam vždycky jedna kartička na den, je to jeden cvik a samozřejmě pak člověk záleží, jestli si ty cviky nabaluje nebo dělá jenom jeden cvik jakoby denně. A teď mi ještě řekni, teda po tom prvním porodu si tohle nedělala a to znamená, že si pak jako v průběhu těch začátků cítila, že to tělo jako není úplně v pořádku, třeba při běhání? Ano, to je přesně, právě bych chtěla upozornit na tuhle chybu, že to jsem právě nedělala. A pak se mi právě stala jakoby i nehoda, když jsem si šla potom zaběhat, vlastně po tom 6 nedělí vyrazila jsem jako celá natěšená, že půjdu si zaběhat a vrátila jsem se a byla jsem úplně počuraná. Takže právě proto se snažím teďkom všem jako svým kamarádkám, co jsou těhotný, aby prostě apelovali na tyhle ty kartičky nebo na tohle cvičení a věnovali se tomu středu těla a veškerým těm s těm záležitostem dole, protože prostě nikdo vám tohle jakoby neřekne, co se může jakoby dít po tom porodu. Tam se většinou v porodnici řeší miminka, dostanete vybavení nějaký pro miminka, nějaký reklamní letáčky, ale nikdo neřeší ty záležitosti pro ženu. Takže teď to tady trošku propaguju, ale jsem toho jakoby naplněná a máš vlastní zkušenost s tím, jako, jak to je bez cvičení. Já teda jsem rodila, mladšímu jsou teď 4 roky a doteďka kejchám s překříženýma nohama. Takže možná jsem taky jako... Jo, ano, pošleme odkaz na kartičky. Myslím si, že s tím bojuje víc žen, který tohle se třeba podcení, protože je pravda, že já jsem teda taky jako necvičila žádný cviky po porodu, protože jsem trošku věřila tomu, že to moje tělo se jako dá dohromady samo. Jo. Ale asi máš pravdu, že není úplně radno to podcenit. Přesně pak je u toho sportu. To asi není dobrý, nikdo nechce chodit počuranej domů. Ale hezký, že jsi tady to jako zažila. A dobře, teď mě jako zajímá, když máš ty 2 děti, máš nějakou svoji zkušenost se sportem, jaký nátlak ty budeš jako vyvíjet na ty svoje děti? Protože Kejša, tvoje dcera, tak ty už je 5, je to tak? Takže už tam možná trošku vzniká to jako, no, ty taky začneš sportovat, budeš dělat tohle, anebo necháš to dítě, ať si jako vybere, jestli vůbec chce sportovat. No, popravdě jsem se spíš vydala momentálně tou cestou mýho táty, takže chci prostě, aby něco dělala. Není to, že jí prostě říkám, tady budeš dělat plavání nebo že půjdeš na atletiku, ale má to v podstatě tak, že každý den má nějaký kroužek, jako říká se, že by neměla mít, ale ona je prostě taky hyperaktivní. Takže není prostě vidím, že ona chce jakoby nějaký jakoby sport nebo nějakou aktivitu dělat fakt, když ji vyzvednu ze školky, tak že už je tak naučená, že prostě jde do nějakého kroužku. A nechala si ji jako vybrat, nebo spíš si ji vybrala ty ten sport a i třeba ve chvíli, kdy řekla, že to nechce dělat, že si ji jakoby se snažila namotivovat, nebo jak to probíhá ta komunikace mezi váma? Tak ze začátku to bylo to, že jsem to vybrala já a samozřejmě komunikujeme, jestli jí to baví nebo nebaví, netlačím jí do toho, to fakt ne. A pak když už řekne, že se jí tam nechce, tak si jí ptám, proč se jí tam nechce a ono z ní vypadne, no, takže třeba byla unavená nebo nějaký jako nepříjemný zážitek, ale je to jako by daný moment, jo, není to jako, že by pokaždý přišla z tréninku a řekla, ne, mě to nebaví, to tak prostě není. Takže to není nenávist k tomu sportu jako takovýmu, ale k nějakému okamžiku. To jsi smyslela vždycky, že budeš taková máma, nebo jsi si říkala, určitě to nebudu dělat, jak to dělal můj táta? No, vzhledem k tomu, že nemám nějaký negativní zkušenosti s tím, že by mě to se jako nelíbilo jako by dítěti, že musím něco dělat, tak asi jsem se ani neříkala, že by to byla špatná cesta. Takže... Super, to znamená, že tvoje dcera má teda od pondělí do pátku každý den nějaký trénink. Má. Ano, není to jakoby trénink, ale třeba má ve čtvrtek angličtinu a říkám tomu, že to je kroužek. Jasně. Jo, takže nemá každý den jako fyzickou aktivitu, ale prostě, že chodí do nějakého kroužku. Protože je jí 5 let, že aby nebyla nějak zase přetíšená, nebo co, víš, jako aby si poradila maminkám, co si myslíš, že je dobrý, jako jak to s těma dětma začít dělat, jo, přesně, jsou ve věku 3, 4, 5, 6 let, tak jestli je dobrý, jako aby to dítě každý den mělo nějaký sport, anebo jestli stačí prostě 2krát týdně, jo, nebo jestli na tohle máš nějaký jako svůj názor. No, názor mám takovej, že podle mě by se to dítě mělo vést k něčemu. Že prostě ono nikdy nepřijde, hele mami, chci tady chodit plavat, protože prostě to nezažilo a neví, že jo. Takže pokud ho ten rodič nepřivede do toho kroužku a neskusí to, tak prostě nikdy to dítě nebude vědět. A já vím z vlastní zkušenosti, že prostě vždycky jsem byla nadšená, když jsem odcházela z toho kroužku. Jo, takže když teď řeknu příkladem, tak Kejša má vlastně v pondělí plavání po školce,
v úterý má tenis, teďkom ve středu má taky tenis, protože to máme za barákem a vzhledem k tomu, že mám další dítě, tak je to prostě vzdálenostně pro mě úplně výhodný. Ve čtvrtek má angličtinu a v pátek si teďkom sama vybrala, že chce jezdit na koních. Takže po vzoru mě chce jezdit na koních. Jo, ty holčičky k těm koním tíhnou. Takže vlastně i ona měla na to prostor Měla prostor si vybrat, přesně tak, protože ona to viděla vlastně u mě, že jsem chodila taky plavat, že jo, běhat, jezdit na koni. Chodila se mnou, jezdila vlastně, takže všechno to věděla a bylo to pak vlastně na ní, co si vybere. Ale tu cestu jsem jí samozřejmě ukázala já. Tak ještě tady mám jakoby jeden dotaz. Ty s tím sportem trávíš spoustu času. Máš někdy výčitky svědomí, že se třeba zrovna nevěnuješ dětem? Popravdě ne. Takhle, u toho druhého dítěte vůbec, protože jsem si to v té hlavě jakoby nastavila, že, jak se říká, spokojená máma, spokojená rodina, takže i děti. A u té Kejši, jakožto prvorodičky, to samozřejmě mělo hrozně velký vývoj. Jo. Ze začátku jsem si taky právě říkala, když si nebudu trávit tady tuhle minutu nebo tuhle hodinu, tak prostě ji budu jakoby zanedbávat, ale prostě to tak jakoby není. To dítě má i tatínka, má babičky, tak proč by s nima vlastně nemohla trávit čas? I když je to třeba, že hlídá naše hlídačka neboli sousedka, tak stejně prostě vím, že se má jakoby dobře, že nepotřebuje jenom mě k tomu, takže že bych z toho měla výčitky, tak fakt ne. Nemáš. A okolí, že by si třeba slyšela od okolí, že ti říká, ty jsi špatná matka, ty je zanedbáváš, nebo jo, třeba někdo, kdo by jakoby ti třeba záviděl ty sportovní úspěchy, kdo by řekl, no to je určitě tím, že ti lidi hlídají, ty děti ani nevidíš, jo, protože to se jako děje, jo. Tak jestli se s tímhle setkáváš? No naštěstí nesetkávám, spíš jako všichni se mě ptají, jak to dělám. A jak říkám, ono to prostě o té nastavení té hlavy té matky, jo, protože pak přesně vidím ty prvorodičky, který vlastně nedokážou sami si v hlavě nastavit, že vydrží to dítě nebo že bude spokojený i s někým jiným. Což možná, jak říkáš, tak ono je to spíš potřeba, protože pak, když ty maminky jsou s tím dítětem od rána do večera 24/7 do 4-5 let, to dítě pak se od nich nemůže odtrhnout, tak je to vlastně vytváříme těm dětem závislost na nás samotných. A tohle je hezký, že od malička se to dítě učí vlastně tu chvíli bez maminky jako vydržet. Ale jestli říkáš, že trénuješ hodinu denně, to znamená nějaká příprava před a po, tak vlastně nejseš matka, která by odcházela ráno, vracela se večer, což se taky děje. Takže si myslím, že ty děti tohleto jako musí vydržet a možná mají i v tobě tu motivaci a inspiraci toho, že jo, moje máma je schopná přesně tady jako držet se nějakého cílu a jít si za tím. Takže otázka je, jestli ty děti spíš chtějí vidět tu maminku, jak si plní ten svůj sen, anebo jestli ji chtějí vidět doma prostě umorousanou, že jo, jak uklízí přesně nepříjemnou, která říká, já jsem furt jenom s váma. Takže je vlastně hezký, že to máš takhle nastavený. Je ještě něco mimo ten sport, co tě jako naplňuje v životě, mimo ten sport a to mateřství, třeba co děláš, čemu se věnuješ? No, tak ještě dělám realitní makléřku. Takže to mě jako taky hodně naplňuje, protože když to přirovnám, tak je to hodně podobný tomu sportu. Takže vždycky, když dojdu až úplně do konce daného procesu, ať už je to prodej nemovitosti nebo pronájem nemovitosti, tak vždycky z toho mám hrozně jakoby takový pocit, jako kdybych vyhrála medaile. Takže se věnuju realitní makléřce, dělám a pak ještě další samozřejmě mám jiný jakoby hobby, ale to se nedá jakoby všechno skloubit dohromady, takže vždycky si musím vybrat něco. Takže ten sport je vlastně zásadní pro tebe? Ten to víš, sport je, ano, zásadní. Že musíš. A pak momentálně ta makléřina. A ty máš jako výdělek, nebo jenom jako přivýdělek? Jo, kolik s tím třeba kolik tomu věnuješ týdně času? No, ono dost záleží, kolik toho mám jakoby v procesu, těch nemovitostí, takže prostě je to fakt různorodý. Někdy je to úplně, že jsem to zahlcená a nevím, kam dřív skočit a pak zase je volnější období, že prostě třeba jakoby nic nemám, takže fakt záleží. A to zvládneš jít třeba i s malým, se synem, s miminkem na prohlídku, nebo ho někde necháš? No, snažíme se to skloubit s manželem tak, že mi hlídá, ale samozřejmě nevychází to pokaždý, takže třeba včera byl se mnou na prohlídce. A zvládli jste to. A zvládli jsme to. Jo. Takže...
Já si vždycky vzpomenu, jak jsem chodila s dětma jako v šátku, v nosítku na schůzky. Jo, a vždycky to dítě to prostě zvládne. Ono chce být jakoby součástí toho života té mámy. Takže to si pamatuju do teďka, vždycky všichni koukali, jako, proč sebou nesou to dítě. tak jsem ráda, že i někdo jiný to takhle má. Je to jako neuvěřitelné, kolik toho stíháš. Je fakt neuvěřitelné, že prostě se 4měsíčním miminkem to takhle jako zvládáš a myslím si, že je hezký, že takhle můžeš motivovat maminky kolem, aby věděli, že to samozřejmě jde. A kdyby chtěl někdo se s tebou spojit, napsat ti, já nevím, probrat s tebou nějaký sportovní záležitosti nebo cokoliv, kde tě najde? Tak najde mě na Instagramu hrubá_remax. A nějaký webový stránky? Webový stránky nemám. Nebo máme jako kanceláře, ale tak když si zadáte Veronika Hrubá do chatu GPT, tak vám určitě něco vyskočí, anebo do Google. Takže kdyby ti někdo třeba chtěl napsat, pobavit se o něčem, tak si ochotná jako s ním komunikovat třeba i na témata sportovní. Jo, určitě. Určitě ráda poradím. Super. Tak jo, tak Verčo, já ti moc děkuju. A moc děkuju, že jsi přišla, že jsi nám tady povyprávila o tom, jak vlastně je možný vůbec sportovat s dětmi, jak je možný se udržovat ve formě. A bylo moc inspirující slyšet, jak se dostala od moderního pětiboje až k triatlonu, jak zvládáš skloubit rodinu se sportem a jakou obrovskou sílu dokáže mít odhodlání a vášeň pro to, co člověk miluje. A věřím, že spousta žen a maminek v tobě najde motivaci, že i při všech překážkách se dají splnit sny a že limity jsou často jenom v naší hlavě. Pokud budete chtít Verču sledovat, najdete ji na Instagramu, který nám Verča před chvílí řekla. Pokud se vám dnešní díl líbil, určitě nezapomeňte nás odebírat na YouTube, nezapomeňte nám dát lajky a budu se na vás těšit v dalším díle Tichých hrdinek, kde si poslechnete příběhy dalších maminek, které si plní svoje sny, které mají nějaké cíle a které zvládají skloubit mateřství i se svým osobním životem a plněním snů. Verčo, moc děkuju. Já taky moc děkuju.